Pan Vok nečekaně ovdověl. Čas smutku vypršel, za chvíli z vás bude mrzout. A jeho věrní přátelé... Musíme mu přihrát žensku, jinak nás utejrá. No jo. Udělají cokoliv... Naš myslet na děti, potřebujete ženu. Aby mu zvedli náladu. Pánové, vy jste nějaká veselá společnost, že? Pan Vok odchází. V pondělí ve 20.00 na CS Filmu.